Čau, ahoj lidi. Já vám chci ukázat, jak si můžeme zahrát Minecraft. A k tomu ještě nainstalovat Terrarii. Tak, jestli chcete hrát Minecraft, napíšete Minecraft for free. Minecraft for free. Dáte to první, to s vykřičníkem. A pak dáte tohle. Já to nemůžu hrát, protože se mi to pak bude sekat a není to moc příjemné. Takže, no, dáte tohle. A jestli chcete hrát Terrarii, tak si dáte tohle. Jo, a počkejte, se mě seká. Pak si dáte tohle. Důlon Terraria 1.6.1 a hotovo, tady se vám to bude stavovat a máte to z krku. Pak si můžeme ukázat let's playe na Terrarii a těším se na vás, až vám ukážu a je můj server. Takže já vám lidi děkuji a čau.